Firma Havelka, dobrý den. Ano, pane Dvořáku, u firmy Havelka můžete koupit uhlí i na splátky. Pane Dvořáku, kartou zaplatíte na místě, řidič má ve voze terminál. A můžu se ještě na něco zeptat? Co to znamená čerstvé uhlí? Tohle je čerstvé uhlí. Je to naše uhlí, které nakoupíme na dole a přivezeme přímo z vagónu k vám domů. Prodej čerstvého uhlí, včetně objednávek uhlí z našeho e-shopu a bezplatné telefonní linky v call centru, by nebyl možný bez propracovaného distribučního systému a zavedení řízení kontroly kvality. Reakce našich zákazníků nám ukazují, že zavedení tohoto procesu snížilo obsah mouru až o 35%. To je čerstvé uhlí. Hned po příjezdu vlaku dochází celý vlak kontrolou kvality dodaného uhlí. Příjezd vlaku a technika na místo je koordinován vedením firmy Havelka tak, aby nedošlo k zdržení vykládky vlaku. Bagrista zaboří lžíci na 3 různá místa ve vagónu. Technik postupně z každé lžíce odebere vzorek. Každý odebraný vzorek musí mít svůj evidenční štítek. Tohle je vzorek číslo 21 ledvického ořechu 2. A co se děje se vzorkem teď? Teď vzorek odvezu do úložiště vzorků. Vzorkování a kontrola kvality je to, co nás odlišuje. Uhlí musí splnit stanovenou normu kvality. A co se stane, když uhlí neprojde kontrolou kvality? Vrátíme ho zpátky. Objednávka pana Dvořáka se nakládá na vůz přímo z vagónu. Dobrý den, pane Dvořáku. Právě jsme odbavili vaši objednávku. Budeme u vás tak za 50 minut. A víte co? Pojďme se na to podívat. Objednávka pana Dvořáka je odbavena. Řidič projíždí kolem uhlí, které se rozveze další den. Uhlí je v neustálém pohybu. Jak je to možné? Naskladněme pouze tolik, kolik prodáme. Dobrý den. Dobrý den. Tam to uhlí přijde. Tam. Přepravní pás usnadní manipulaci s uhlím u zákazníka. Ochranné kryty proti znečištění okolí jsou samozřejmostí. Počkej, já se podívám. Skládej, je to pěkný. Pan Dvořák se rozhodl pro platbu kartou u řidiče. Také tohle nás odlišuje. Takhle jsme si to objednali sejmí a ono to funguje. Firma Havelka, dobrý den.